Školu svítání si v roce 1992 založili rodiče zdravotně handicapovaných dětí. Založili si ji proto, protože jiná taková škola v jejich okolí nebyla a oni chtěli své děti vzdělávat ve svém prostředí, tam, kde děti žijí, anebo maximálně dojíždět denně, nikoliv být na internátních školách. Škola svítání, jak šel čas, se postupně rozvíjela, začínala s 27 dětmi, dneska jsme už na více než 200 dětech a 600 jich ošetřuje naše speciálně pedagogické centrum v terénu a nabízíme různé vzdělávací programy. Je to škola, která na rozdíl od těch klasických státních je škola soukromá, takže má více zdrojové financování a snaží se svým žákům měřit jejich vzdělávací programy na míru. Takže ve třídě je jenom 4 až 8 dětí a je tam 2, 3, někdy i 4 dospělí, kteří se věnují intenzivnímu vzdělávání. Jde nám o to, aby se klienti s handicapem dostávali co nejvíce do styku s běžným světem a aby byli zařaditelní na trh práce. A to už se dostávám k projektu České spořitelny, který právě nás podporuje v zaměstnávání klientů s kombinovanými vadami s mentálním a s tělesním postižením, kdy Česká spořitelna přispívá na plat jednoho asistenta a dalších klientů, kteří chodí pravidelně do pobočky České spořitelny. Přicházíme tady na 8 hodinu do práce, pak si řekneme, co nás bude v ten den čekat. Je to zalívání kýtek na patře, je to úklid stolu, utírání stolu, posledně je to skartování. Přičemž si naši klienti chodí mezi lidi, ptají se a vlastně získají od nich ty papíry a vlastně komunikují, což tady bych řekl, že to je to nejdůležitější, co vlastně toho klienta může potkat. Myslím si, že naši klienti se naprosto neliší od běžné společnosti. Každý hledá své místo na slunci a to si najde, když někam patří. A když patří mezi běžný kolektiv, mezi lidi, s kterými vyrůstá a žije a tam může zakotvit a mít své pevné místo, tak to pro něj mnohdy znamená daleko víc než celé to speciální vzdělávání. Já sám jsem byl překvapen, jak rychle se do tohoto prostředí začlenili a jakým způsobem komunikují, takže v podstatě někde v nějaké situaci by měli problém třeba oslovit, ale tady třeba získali ten pocit, že prostě jakoby můžou něco navíc dělat a můžou, mají větší, jakoby, větší vůli a i odvahu s těma ostatníma komunikovat. Je to takový průlomový projekt v tom, že zaměstnavatelé se dnes zaměstnávat lidi s vážným postižením poměrně bojí, proto každý takový příklad je důležitý na to, aby byl virový, aby se více rozšířil, aby zdravá populace věděla, že vlastně, když zaměstná lidi s handicapem, že to může být pro ně nejenom stres, ale naopak i přínos. Já ve svítání mám funkci rozvoje osobnosti klienta, takže já si všímám hlavně tu komunikaci a můžu potvrdit, že skutečně udělal obrovský pokrok. Z mého pohledu já jsem spokojený. Děkujeme nadaci České spořitelny, že našla odvahu zaměstnávat lidi s handicapem a působí tak jako příklad pro ostatní zaměstnavatele.